Dobrý den. Dobrý den. My bychom vás rádi pozvali na příští sobotu. 21. dubna v 15.30 hodin na Zbraslav, na zámek. Do zahrad, kde hrajeme pašie. Přijďte. Rádi vás uvidíme. Tak, těšíme se. Uvidíte krásný příběh. Vcházíte těsnou bránou trápení své, která vede do království nebeské. Široká brána vede k zahynutí. Odpouštějí se tobě hříchové tvoji. To je peněz dosti. 30 stříbrných mi dejte na menší mzdě, nesmlouvejte. Bylo by to jenom pro špás. Nikdy nevezmu míň od vás. Nového zákona krev má, jež se za vás a za mnohé vylévá, na všech hřích odpuštění. Tak to činíte na mé pamatování. Přichází ten, který nezradí. Koho hledáte? Ježíše Nazareckého. Oč jsem já. Však vy za mnou půjdete. V pekle se se mnou sejdete. Kterému Pilátu ukřižovat! Aby na kterému ukřižovat! Ježíše bičují s hroznou zuřivostí. Krev potůčkem teče. Pán bolestí se třese. Šef